Och čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska jsme tady s Teodorem ve skateparku ve Strašnicích. To je takový skatepark, že když už náhodou jdeme do skateparku, tak většinou jsme tady. A když tady jezdíme, tak většinou se snažíme hledat nějaký transfery a nějaký liney. Tak mě napadlo, že v dnešním videu bychom mohli zkusit právě najít co nejvíc těch transferů. Uvidíme, kolik toho vlastně bude, nějaký zajímavý liney. Takže nějaký manuálky určitě bych tam dal. Takže takováhle nějaká výzva a uvidíme, no. Uvidíme, co všechno najdeme a co se nám podaří dát. Máme to 2 hodiny, takže to je takový power 2 hour. A myslím, že to by nám mělo stačit, ne? To zvládneme. OK? Jde na to. Tak začneme něčím takovým jednodušším. Máme si tady ten hip v L-ku, takže tady ten transfer oblíbený. Teo tam něco dá. Já si dám tady ten transfer z toho LK do Mini. To je takový můj docela oblíbený. Tímhle s tím směrem je to docela v pohodě, ale v obráceně je to docela těžký, to jsem dělal jenom párkrát. Tak zkusím to dát nějak nejdřív tam a potom si párkrát najet a dát to snad i na tu druhou stranu. Tak a další bude taky docela ještě oblíbený. Tady ten výskok z LK nahoru na tribunu. A to pojede Teo. Dobře. Nějaký triček? Tak to báru dáme. Ne. To je docela zajímavá tady ta zítka. Je to vedle toho LK. A zkusím se rozjet tam ze zadu, bunny hopem vyskočit nahoru a odsaď dropnout do toho bazénu. Dobrý. Co dobrý? Bylo v pohodě. Street, ty. Ještě jdeš? Musím opravit. Je to. No, jeden hopček, ale počítá se to? Počítá. Nebo se musí vyčistit ještě? Navíc nemáme čas, takže. Dobře, tak jedeme dál. Jedeme dál! A bylo by možná docela zajímavý, abyste nám potom do komentů napsali, kolik jste napočítali transferu. My to nebudeme počítat, budeme prostě jezdit a uvidíme, kolik toho bude. Tenhle ten transfer z toho malého fanboxu do té mini rampy je taky docela zajímavý. Je tam ten grindbox ve prostřed, takže musím jakoby přeskočit, ale jinak je to docela příjemný, takže teďka si dám tenhle ten. Yes. Street. Street. Tady ta část ve prostřed s těma fanboxama a s tou pyramidou je docela dobrá, tady se dá dávat různý transfery tam a zpátky. Takže teďka dáme pár jich tady. Hm.
Na zem. Posouváme se dál do tady toho velkého bazénu a tady se dá dát pár transferů přes ty rohy, tamhle, tady, tamhle. Tak Teo, nechám to na něm, tak vám to ukáže. Je tady pár takových transferů, kde se dá vyskočit z toho parku. Už jsme skákali na tu tribunu. A pak se dá jeden, když se naskočí tam odsaď do tady té boule. A odsaď z toho rádiusu ven. Dřív tady nebývaly ty schody, byla tady normálně hliněná stránka, tak to bylo úplně nejlepší. A teď se to dá trefit někam tady mezi to. Tak uvidíme, dáme to. Dáme tomu pokus. Dobrá recidivita tohleto. Ještě tady máme pár takových transferů a jeden z nich je z toho velkého kráteru sem do toho Elka. Já osobně jsem to ještě nikdy neskákal. Viděl jsem tady nějaký lidi na BMXu to skákat. Martin Haba do toho myslím skákal. A ještě nějaký další lidi. Takže zkusím si na to párkrát najet a uvidíme, jak se mi to podaří vychytat, protože tam ten rádius zvlášť je fakt hodně prudkej a je potřeba si tam dobře najet z té zatáčky. Je to celkem těžký a vlastně člověk vůbec nevidí, kam skáče, takže určitě pár nějakých pokusů a najetí na to bude potřeba. Není na co čekat. Je to nepříjemný, ale myslím, že když budu na to víckrát jezdit, že už příjemnější to nebude. Tak jdu na to. Jo. To je hnus. Snad nejdůležitější je ta věc tam naskočit dobře v tom prostředku no, tu bouli. No. A teď jsem tam jel a úplně jsem udělal takový esíčko, to bych tam neskočil ani náhodou. Ty vole. Já tam vždycky vědu, i ten pokus, co jsem to jako skočil, tak prostě jsem tam jel tak jako nemoc dobře. No tak jakože, no jenom tak, že jsem to tlačil na sílu, tyhle. Ne. Krávo. Takže tu máme jeden transfer, který jsem si nechával nakonec. Je takový, který už jsem, myslím, že snad jenom jednou skočil. A je to tady z toho Elka do dopadu toho malého funboxu. Není to tak hrozný,
jakoby tou vzdáleností, ale spíše blbý, že fakt jedeš jakoby nahodně na šikmo v tom rádiusu, takže máš pocit, že ti prostě ujede to přední kolo. A musíš na to jít celkem rychle, takže to je takový nepříjemný, takže pak taky si na to dám pár rozjezdů a pak to snad dám. Jdem na to. Yes. Jsi okay. Připravený? Já jsem vždycky připravený. Já ne. Ne. Tak to už je z dnešního ježdění všechno. Myslím, že těch transferů jsme našli a dali docela dost nakonec. Bylo by fajn, kdybyste nám teda do komentářů napsali, kolik vlastně jich bylo, protože jsme to nepočítali. A pokud se vám líbí moje videa, tak by bylo fajn, kdybyste klikli na odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus.